vás zdraví Logi u druhého videa z Plants vs. Zombie 2. Od minule jsem si trošku pohrál se zvukem, ať není tak hlasitý. Myslím si, že by to mělo být o dost lepší. A jak jsem tady nic nedělal, jenom... O, to už to. Tak. Jenom jsem si prostě zbudkou jenom tady koupil na něco. Tak. A teď se pokusíme získat tuhle, tamhle ten salát. Takže si zahrneme další kolo. Tahle kytka vypadá hladově. Kdyby tak bylo něco, čím bych je mohl nakrmit. Jakby potrava pro rostliny jsou vitamíny a minerály. Je to jakoby esenciální část kompletní snídaně. Takže máme tohle přitáhnout na tu kytku. A tohle je její super schopnost. A teď, když to použiju na tuhle skupinu zombíku, tak vidíte, že to všechno zabije. Když to použiju na jednoho zombíka s kubem na hlavě, tak ho to přizabije. A když zabiju tohohle zombíka, svýho zombíka nesoucí jakoby květinový hnojivo pro rostliny, tak nám z něj vypadne to hnojivo. A on se ptá, jestli to platíš i s ostatníma typama rostlin. Takže použijem zase klasickou sunflower. Koupíme si ještě jednu. Takže mohli bychom to použít. Jo. Jako tohle jde použít na tohle. A to urychlí, tak to vysouvá. A když to použít na tohle odkud, tak mi to pohodí pár bonusových štít. Takhle jsem to asi použít až na tohle zlomíka. Ale to mi nevadí. Ohledně tohohle se týká to moje minulá konspirativní teorie. To si zjistíte víc, než to je. Mohl bych vám ukázat, jaká je superschopnost tohohle. Když na to použijete místě, tak on takhle vyhodí miny, které se automaticky už jakoby vyrostou. Které se automaticky vyrostou. Já se pak čiště. Tak, tohle bychom měli asi použít tam tady. Tak jo, ale... Tak. A teď můžete vidět, že z tohohle vypadl tenhle ten kebič. To myslím si, že je něco jako kapustné. Tohle hází kebiče, já snad tady nevzpomenu, na zombíky, kteří jsou před ním. A teď... A Penny, když na moji hlavu, to je cestující dřevo. Co to je cestující dřevo?
něco, nevím co. Jako když ten lok umí mluvit a dávat nám jakoby úkoly. A děkuju mluvící logu, budem mu říkat log. Něco you say. Když na něho teď kliknem, tak to je. Yukon Bloomerang. With Bloomerang you throw several... A něco. My se teď nechce číst. Je to prostě, že odemkni bumerang a ten hází takové prostě bumerangy do řady před sebou. Získáme za to tuhletu piňatu a co k tomu potřebujeme? Jakoby jedno level zbývá. Tady je Win World Key, vyhrají ty světové klíče. A oni nám otevírají ty ostatní světy a k tomu zbývá ještě 6 levelů. Takže si spustíme tohle k tomu bumerangu. Jo, teď jsme získali 1000. A tady si za tu 1000 koupíme lístek a najivo. Tady vidíte hroby. Myslím, že je to první level s těma hrobama. A ty hroby nám zabraňují střílet. Jakoby... Kdyby tady byl zombík a tady bychom měli ten B-shooter, tak my nemůžeme na něho dostřelit. To by nám ničilo ten hrob. A proto je my musíme zničit. Dokud ještě máme čas. Teď bychom museli koupit tu ty, jak tady. A teď vidíte, že ten hrob už se začíná rozbíjet. Že prostě tady vidíte, že je to plný než tady. Ještě mi napadla taková věc, že bych tohle mohl zkusit si přeložit. Ale to se mi vážně nechci dělat. Takže tady dopředu si dáme ty píšetry. Načítá hrozně dlouho. A když nepoužijem tohle tady na to, tak jo, bude to můžeme asi nějaký upgrade. Jo, ukážeme si upgrade od tohohle. Tohle prostě po všech střelí. Upgrade od brambory. Od ořechu. Ježi si udat udělat zvýšení. Tady tu bramboru brání. A ten štít tu bramboru brání přes smizení. Tohle není na angličce. A podle mě to je ta bramborová mina úplně k něčemu, takže já ji nepoužívám. Jo. Půjdu na to. A vidíte, že tam bylo vyčistilo skoro celý plán. A teď na chvilku získáme bloomerang. To se nic nepovedlo. A teď máme bloomerang. Bluje asi proto, že tady má modrou tutu. A to se nám objevilo, že už chybí jenom 5 levelů k tomu. A tady úkol bloomerang, reward, jakoby odměna, jedno takové ta piňata. Tu si ukážu. Teď máme klintop na travelog. A tohle si můžeme otevřít.
klikneme a vstavíme. Vstavíme 100 zlatáků. 3 upgrade na Bramboru. A to nám upgrade. A 3 na Fear Shotter. Tak. A teď vám ukážu, k čemu jsme získali ty upgrade. Jak jste mohli vidět, tak se to tady tak celé naplnilo. A teď si otevřem tuto knížku. Tak tady si nám ukážu informace úplně o všech rostlinách. A tady si tohle můžeme upgradenout za 50. A tady jste si mohli všimnout, že se nám to jakože vylepšilo. A tu nám o tom něco napíše. A kdy jdem si teď ještě. Na tom se zvýšila obrana. A teď nevím, jestli vám to mám. Je tohle super rostlina. Nevím, jestli bych vám to měl říkat, ale asi vám to řeknu. Že za... Ne, to jsem říkal. Ale že v tom ten Travelog, on nám pak bude poskytovat i úplně superové rostliny. Jo. A tohle je typ modu, ve kterém my dostáváme kytky a musíme je sadit. Že prostě nemáme na výběr nějakou kytku. Že prostě si nemůžeme vybírat kytky, které budeme sadit. Ale... A mimochodem tohle je jako, že tam ten účinné. Tohle je to omlouvám se za tento střih, který tu nejspíš byl, ale tady vešel mačka. Jo, ale mimochodem, těma rostlinama se úplně superově sbírají věci, že mají větší jakoby sběrnou plochu. Mám to nádherně symetrické. A teď jsme získali plechovku s šipkou, bleskem a vočkou. To se nám bude super vyhodit. Taková nádherná plechovka. To nevím, jak mám přeložit. On momentálně bude mít ten nejsupravější a nejjednodušší logik. Tady jsem si všiml, že nám to přidalo takovou
tohle jsou takové upgradey, které můžeme použít kdykoliv během kola. A tu je powerba. Koupačka je zbleskujem. V Egyptě, tyhle ty mrazící věci, já si myslím, že by to stálo. Tak, přesto je to celkem určitě. A získali jsme omeledový salát. Nebo tak bych to aspoň přiložil. A když na to zombík stoupne, tak ho to zmrazí. Sakra, to si musím koupit. A získali jsme aspoň pinětu. Jej. Takže 50 zlatáka. To nevím, co to nejlepší. 3 upgrady. Další 3 upgrady. No. Jo, kdybych půl. No, to je všechno. Tohle bych hodně chtěl. Doufám, že toho dodejí jako nevypršin. Tak. Takže nejdřív si upgrademe kličku. A čím lepší budou, tak tady potom budou mít hodně velký den, budou rychle a vydrží díl. Což pak bude úplně easy s nima hrát, nejspíš. To je záhada. Takže asi bych dokončil jenom tohle. A tady máme zase jít kytičkou, jej! Teď ji zavijem. Získal jsem jeden dia. To se skytnu. A dostanu koin. Teď zase zaviju. Aha, mi se to tím načetlo, že jsem dostal koně. Tak, a teď umřela. A teď, když tady zasadíme zasadní kytku, prostě stojí 30. A? Já jsem jako nedávno hrál verzi a tady je to stalo jenom 20. No teda, byla to úplně stejná verze.
Takže. Teď se naplánujeme, co budeme dělat. Takže tentokrát jsem dal raz, dva, tři, čtyři, čtyři levely. Takže v příštím díle bychom se mohli dostat k tomuhle. A tím bychom si získali tohle. A taky tohle to všechno. A potom v tom za dva díly budeme tohle asi celé všechno projíždět. Takže se máte jako vážně na co těšit. A tady vás jen tak nalákám trošku. Na co si můžete těšit? No nejsou prostě milé. Tady máte vždycky jakože toho úplně hlavního bose. Tady o tom máte nějaké ty blbosti. Tenhle svět nemám moc rád, protože je hodně těžký. A prostě skoro nejde. Tohle jsou celkem dobré, jenom tam je pár hnutých zombíků. Tohle je nejlepší etapa, ale je těžká. Tohle je hodně těžká a moc mě nebaví. A tady v moderním dnu se dostaneme k Daveovu teku. The end is a... konec je začátek. Ne, konec začíná. Jakože... hezké dostane. Jako, tohle jsou zombíci z té jedničky, jakže z původní verze. A tady konečně získám toto Daveovo taco a znovu ho sní. Až po cestě... řeknu vám kolika. Raz, dva, tři. Čtyři, pět, šest. Sedm, osm, devět. Až po 11 různými dimenzemi se dostal do toho zase tam. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno. V příštím díle se pokusíme zabít tohle přisluhovače. Nevím, jak nějak ho mám nazvat. A potom se snad někdy dostaneme k tomuhle. Ale tohle, tyhle levely skoro už vážně nejdou. A potom tady je znovu doktor Zombos. Tam mimochodem tohle je znak pro doktora Zombose, jako když tam je kolem nějak, kolem toho taková velká stavba. Takže tohle by bylo už vážně pro tohle video všechno. Já se s váma loučím. Banzány!